má Ignis eSports trošku navrch. 1554 je průměr, ano, 1554 je průměrné MMA týmu. A Dua Lipa Stance pod vedením Skylighta má 1368. A to není takový rozdíl, bych řekl, víš co. Uvidíme, no, jsou to zase v čemp, no. Necelý 200, no, necelý 200. Uvidíme, jak moc se projeví MMA. Vy si můžete nicméně tipnout a už přejdeme k samotnému utkání, přátelé. Bavte se. Jo, můžu. Jsem si říkal, že to budeme komentovat ve dvou, víš? Už můžu mluvit. Asi jo. Kuba zblokoval tento balón, tady to bere sami. Aha. Skylight ještě hází na střed, tam je Susha. Susha letí dopředu, tam je Stuxino. Zblokoval ho sami. Nestihl jsem ani zkontrolovat a šampioni už jsou zase nedočkaví. Přátelé. To byla asi moje chyba, já jsem jim napsal, jak si řekl, že můžeme, já jsem zapomněl na to, že tam je ten overlay a omlouvám se. Jo. Bere Susha balón, dává jenom do vzduchu. Tady už letí Skylight! Wow! Brvko! Zemno, doraz! Druhý brzo! Tak si nedokázal ještě se prosadit. Andelo odtáhl tento balón. Susha Azí na beko, zblokoval ho Kubas. Kubas ještě jede dopředu, zkusí to hodit na střed. Nikdo mu nepomohl. A Mandelo pěkně vyrazil ten balón a uklidnil ho doleva, pěkně to jsme viděli, že tam už nebylo dál jak pokračovat. Andelo! Brvko, další brvko, už třetí brvko tento zápas. A zatím bez gólu, Kubas otáhne, neotáhne, tam je sami. Susha odbouchl Kubase. Skylight. Andelo, balon máme na modré půlce. Sami bere do svých rukou. Přihrávka na Andela do levé strany. Tady byl miss od Andela. Skylight taky mysl. Stuxino. Sami. Kubas. Kubas uklízí v klidu. Susha bere ve vzduchu. Je to jenom odražený balon, tam je Skylight. Letí na gól. Odraz, výbor! Máme tady první gól od Skylighta. To nebyla úplně, přátelé, to nebyla úplně nebezpečná akce, akorát na to nebyli kluci z modrého týmu dostatečně připravení. A tam došlo k bumpu, viděli jste to, přátelé. Andelo tam narazil na svého teammate a ten nemohl kvalitně zareagovat. Kuba si hrává kickoff. Susha mysl, tam je Andelo. Stuxino ještě zblokoval Andela. Sami, letí. Kubas, v klidu. Balon máme na červené půlce zatím celou dobu. Kubas bere. Tam je Sami ale. Sami krásně odklidil tento balon od nebezpečný akce. Skylight. Hází na Sushu. Tam je Sami! Tyč! Stuxino v klidu odklízí. Susha. Stuxino hází na střed. Kubas, bude to mít Kubas dřív. Má to krásně. A tady máme další nebezpečnou akci od červeného týmu. Stále tlačí. Sami dává ještě pryč. Susha. Stuxino, Sami. Tady se to střídá, panečku. Balon je ve vzduchu, tam je Skylight! A tam je Susha. Susha to otáhla až na červený. Wow! Nádherný save. Na poslední chvíli od Skylighta. Susha hází na beko. Tam je Sami. Sami gól. To gól je vyrovnáno, přátelé. Krásně. Krásná akce od modrého týmu, kdy to jenom hodil na beko a tam byl Sami, už věděl, kde má bejta. Měl to jednoduché a jenom přehodil Kubase. Pěkný gól. Pěkná akcička tohleto. Ještě si myslím, že uvidíme zajímavé utkání, přátelé. Taky si myslím. Modrý tým vyhrává kickoff. Go! Oh!
Suksíňov! Zarazil! Ale to nepomohlo! Málo. Přátelé, to bylo málo. Tady jste viděli, jak Suša vypálil. Ale sami byl připravený dorazit, zaskočit svého soupeře. Touto dorážkou těsně k pravé tyči. Čtvrtý kickoff. Kubas vyhrává tento kickoff, tam je Stupříňo. Jednoduchý balón na Samiho. Skylight. Suša hází dopředu. Andelo letí, ale trefil balon moc na kola. Bohužel z toho nic nebylo. Sami přehodil Skylighta. Kubas. Kubas je těsně to, no ano, těsně to vzal Skylightovi z kapoty a... Stupříňo. Hází dopředu, tam je Sami. Stupříňo hází na pravou stranu hřiště. Balon máme jen takhle vzduchu, už proto letí Suša. Skylight ještě zblokoval. Sami dává pryč od modré brány. Skylight, Kubas, tam je ale Sami ještě. Sami tam byl úplně sám. Oranžový tým už by měl začít vytvářet nějaký tlak v útočné polovině. Wow! To se začne vytvářet podle mě, přátelé, právě teď. Andelo ještě střílí. A je to brvko. Je to další brvko tento zápas. Suša ještě hází na beko. A no! to sám, wow! Čekal jsem, že tam bude někdo z modrého týmu, ale řekl si, že to vezme na sebe a že si připíše dalšího góla do soupisky. Takovéhle dopady v Master Lize nevídáme úplně tak často. Skylight vyhrává tento kickoff. Sami hází na střed, tam je Andelo. Skylight ještě hodil před svoji bránu. Skylight v klidu už. Kluci už nemají moc naděje. 3 vteřiny do konce. Máme tady konec prvního zápasu. Ještě nemáme konec, ještě nemáme balon konec. není na zemi, ještě se hraje. Ale bohužel, už ani po konci časovíry neměli kluci z Dua Lipa Stance moc šancí zápas na vyrovnání. Nádherné utkání. I když ještě krásně otočili tento zápas, přihrávali 1-0. Nádherné utkání, nebudeme kluky dále zdržovat, dokud jsou rozježdění, rozehřátí. Přejdeme k druhému zápasu. A ten, přátelé, budou muset hráči z Dua Lipa Stance muset obrátit zvrat tohoto utkání. Protože náš systém je pouze BO3 v základní hrací tabulce Czech Rocket League Season 1. A pokud hráči chtějí 3 body, musí získat 2 vyhraná utkání. A to bude stačit teďka pro týmy, kdy zvítězit i toto utkání. Už věl Andelo, věl soupeřovi před bránu. Trošku zamíchat s balonem. Volný balon, Saxino bere. Ale ten dostal od Samiho, dostal Demo. Tím je balon před modrou bránou. Tam Suša zkusí něco vymyslet. Dostal pas, Kubas. Ne, nakonec to modrý tým nevyužil tuto přihrávku. Sami sklepl nad bránou. Klidnil situaci. Suša dává do rohu ještě. Kubas ve vzduchu. Byl dříve než Suša. Andelo přihrává na střed, ale svému soupeři ten dává na backboard. Ze odrazu výborně. Kubas krásně zavěsil tento gól. Andelo svou přihrávkou přihrál soupeři. Ten neváhal, narazil na backboard, ale Kubas už byl připraven a četl tuto situaci už od Andelovy přihrávky. To je 1-0 pro Dua Lipa Stance. Přátelé, myslím si, že budou útočit, že budou aktivní v útoku a ve střelbě. Protože chtějí pomyslet na 3 body. Sam ještě nahodil před bránu, ale odražený balon se nedočkal. Suša! Do prázdné brány téměř tam Kubas. Ano, Skylight nahodil a špatným odrazem, ale Kubas už na to nestihl reagovat. A současně nedokázal ani včas zachytit střelu. Máme vyrovnáno. Ovšem, přátelé, vůbec nic neznamená. Kubas narazil. Saxino ještě dorazil, ale Andelo včas zachytil tuto střelu.
Se mi bere na sebe, Kubas vyráží. Nedovolil mu pokračovat. S balónem na kapotě svého do minusu. Skylight nahazuje doleva. Tam je Sammy. Sbírá a vrací balón ke svému soupeři. Andelo ještě sklepl, ano. Z takového polokontrolovatelného pádu. Opět Andelo, který jen posunuje. Skylight nahazuje před bránu, tam je s Taxinou. Ten už ale mírněji, jenom poklepl balón. Teď se tam dva kluci z Dua Lipa srazili a budou muset rychle vracet. A tato situace je zažehnána. Ne, nikoliv, Andelo ještě vzal balón na sebe a zkusil prověřit bdělost posledního brankáře. Kuba zkusil ještě jenom bez boostu odtáhnout balón dál. Wow. Suša byl dobře, ve správný čas, ve správném místě. Nicméně jeho teammatey tam nebyli včas. Ale on proletěl před bránou, Dua Lipa. Skylight. V souboji se Sušou. Sammy sklepává a je to gól, přátelé, je to gól pro Ignis Esports. Tady byl krásný bump od Suši. Ano, vyklidil to tam pěkně. Vododěl golmana. Je vidět, že kluci z Ignis Sport mají rádi v soupeřové bráně čisto a klídek. Na kickofu Skylight, proti němu se postavil Sammy. On ovšem končí na polovině Ignis. Kubas nahazuje, tam je Sammy. Jenom zvedá balón. Suša. Přidávka na Sammyho ve vzduchu, ale ten nedokázal srazit. Ani dotknout se. Andelo bude pálit, je to gol, přátelé, je to 3-1. Tady Kubas. Andelo si připisuje na svůj účet první. Skylight, pardon. Ano, a kluci z Ignis se krásně podělili. Každý se zapojil do tohoto utkání jedním gólem. Nicméně 2 minuty 15 vteřin do konce. Pořád je dost času na to odpovědět. A hlavně, co je potřeba podotknout, že by na to kluci z Dua Lipa Stance měli reagovat. A tady byl krásný teč od Suši. Taxino hezky odhodil. Andela už nedokázal, tento četl tuto situaci. Kuba se nenechal fejknout v bráně. Se mi nahodil, tam už Suša chce dorážet, ale Kuba spálí na druhou polovinu pole. Už je připravený Andelo, a co s tím udělá? Skylight. Andelo bere nahoru, přehazuje, ne. Ano, nakonec se to podařilo, Kuba se obedí. Suša vrací, ale Kuba sbírá zpět a zase Suša. Taková trojkombinace. Soupeře na soupeře. Andelo odklízí od středu. Chtěl ještě vytvořit situaci před bránou. Škoda. Sammy spálí! Krásně. Je to gól. Sammy zatím nepřečil své spoluhráče, co se týče skóre, nicméně na góly už vede. A Dua Lipa Stance má, přátelé, velký problém. Minuta 15 sekund do konce. Ale odpovídá na to Skylight. Takřka gólem přes celé hřiště. Zemiku, co tu děláš? Teď je to jenom na zápas. Chtěl to mít z první ruky, no. Skylight. Díky. Minuta do konce na 2 góly. Nechci se odvažovat, troufnout si říct, že na 3. Ale tohle to byla perfektní situace ze strany Dua Lipa Stance, kdy odkryli, zrušili tuto akci. A stále mají ještě šanci na to uspět. Ale museli by skórovat, museli by tlačit, zatím brání. Suša ještě přehodil na backboard, tam bude Andelo, doráží. Střela připravená pro Sammy, ale to bere s Taxino na sebe, dostal bump. Dostal bump a nemohl to perfektně vytvořit tuto akci. Andelo na backboard. Double touch z Taxino. Saveuje. Tady Kuba zdává na Taxino, ten nemá ale dostatečný boost na to, aby mohl
reagovat na tuto přihrávku. Sami ještě dál backboard, tam je připravený. Ne, Suša, Staxino vyráží. 11 sekund, přátelé. Tohle už bohužel by se zapsalo nejenom do historie Czech Rocket League, ale pravděpodobně i do všech turnajů. Je. Přátelé, Bude mít bodíky. to je vítězství Tak bude. pro Ignis. Se mohli sledovat velice zajímavé utkání mezi týmy z Champions League, kteří se registrovali do Czech Rocket League na kanálu Letky poštovních holubů. Skočím se jich zeptat. Jo. Přátelé, zatím pozorujeme, že nedochází zas tak často k otočení těch zápasů. Myslím si, že zatím, co jsme streamovali, jak přípravné utkání, tak už i mistrovské utkání do naší Czech Rocket League, tak docházelo většinou k vítězstvím dvakrát po sobě. Už tady máme kapitána z Dual Pastens. Zdravím. Halo, ahoj, to je Skylight. Jo. No, čím začneme? Jako za mě určitě super hra, no. Jenom bylo míň toho štěstíčka. Tam jste si nechali soupeře hodně utéct. Co říkáte na to, Skylight, co říkáš na to? Kde vidíš, že byl problém? No, kluci byli určitě rychlejší z Ignis než my. A hodně, my nejsme úplně ještě jako nejlíp sehraní. Ale my jako, myslím, že jsme jako odvedli dobrý výkon na to, jako, že borci mají skoro 200 MMRek víc než my. Určitě tam a bylo jsme vidět. to nenechali zadarmo. To určitě byl to perfektní zápas, předvedli jste na obou stranách, samozřejmě i když předvedl lépe, protože vyhráli. Ale i na vaší straně jsme viděli určitě spousta krásných akcí, pokusů o přihrávky. A tam vedlo k tomu, to mě vede k další otázce. Vy teda nejste sehraní, jste ten tým složili teďka kvůli lize, nebo už nějakou dobu hrajete? Jo, tak jako nějakou dobu hrajeme, ale jako, že bychom, třeba měsíc spolu hrajeme, ale ještě to není úplně ono, no. A chci se zeptat, jak dlouho hraješ Rocket League? Sám jako? No, Rocket League mám koupený od roku 2015, ale teda aktivně to hraju tak až od 2018. Jo. To už jsou 2 roky. Budou to 3. Jo. To je slušný. No, 16 hodin mám, myslím, no. No, tak já to dotáhnu na platinu 3 za tuhle dobu. Z dia 2. Takže hodinama to nebude, přátelé, si myslím. Nicméně, o nic nejde, je to první utkání. Už šlo teda o body, ale myslím si, že hospody nám kvůli tomu neotevřou, i kdybyste vyhráli. To asi ne. Ale Bohužel. Zeptáme se chatu, jestli má nějakou otázku. tak zatím si připravte třeba otázku pro kapitána Ignis. My Skylightovi poděkujeme za účast v Czech Rocket League. A popřejeme hodně štěstí a úspěchu do dalších zápasů. Snad se s tím lépe sehrajete. Jo, dík moc. Tak jo, ať se daří, ahoj. Jo, čau. Tak. Skočím ještě do Ignis, jo? Přátelé, to byl Skylight z Dual Pastens. Který on samotný bude něco kolem Champ 2, Champ 3 a postavit se proti hráčům, který má o 200 MMR více, je obtížné. To je takový nepříjemný v této Champion lize, že tam ten limit už je takřka nulový. Jakmile se dostanete nad 1300 a výš, tak už potkáváte lidi, kteří mají MMR 1700 a 500 MMR už je rozdíl mezi totálním nováčkem a platinou 2.
No, i když není úplně dobré tohleto posuzovat. Nicméně. Do vítězného týmu teda, jo? Jo, já myslím, že už tam seš. Aha. Já jsem čekal, víš, abych zas nepřišel a ještě tady něco neříkal, Jo, víš. to já to ukončím, to já jenom matlám, aby nebylo ticho. Jo, chápu. Můžu restreamovat. Já nevím, co to znamená. Matýs. Pěkný, no, hráli jsme jednou za týden. Máme tady kapitána. Zdravím. Ahoj, ahoj. Suša. Takže v první řadě gratulujeme k vítězství. Gratulujem. Samozřejmě děkujem. A k prvním 3 bodům naší Czech Rocket League Season 1. Chci se zeptat. Už jste věděli podle MMR, že to budete mít vítězný, anebo jste čekali, jak kluci budou hrát a začali jste hrát až po chvilce, když jste viděli, jak hrajou? Tak samozřejmě do zápasu jsme šli s tím, že naši soupeři jsou papírově slabší než my. Takže jsme tak nějak za začátku si oťukávali, připravovali jsme se na to, co nám kluci dokážou předvíst. Zkoušeli jsme nějaký věci, jelikož spolu ještě taky nehrajeme vlastně dlouhou dobu, složili jsme se tak nějak na nový rok. Takže tak nějak testujeme, čeho jsme schopní, no zatím. Chci se zeptat, nějak trénujete spolu? Jak často třeba? Snažíme se trénovat každý den, vlastně snažíme se hlavně skrimovat každý den a máme v plánu i nějaký jako replay analysis a takovéhle věci. To je to, co jsme očekávali od Champions. Jo, to vlastně Jo. nejenom jakoby odehrané hodiny, pak nějaký talent, skill, ale vlastně od kdy myslíš, že přijde ta změna toho přístupu k tomu Rocket League? Kdy už to člověk přestane brát jakoby zábavu, nebo jako rozumíš mi, jako hru, ale začne rozebírat právě tu svoji hru a tohleto. Když si myslíš, že přijde ten zlom? Tak takhle, ten zlom může přijít u každého jinak. Ten záleží, jak moc tu hru berete vážně, jak moc chcete toho v té hře dosáhnout a u někoho může nastat zlom na Grand Championu, kdy vlastně zjistí, hej, já v té hře nejsem úplně špatnej. A u někoho to může nastat v platině, když si řekne, že hej, já se chci zlepšit, chci to někam dotáhnout, tak vlastně už začne v platině. Nicméně, Teď tady mám otázku z chatu, jo? Jak jste se připravovali na ligu? Na ligu jsme se připravovali s krimama, s ostatníma týmy z ligy a jinak rankery. Rankery jsou cesta. Úspěchu. Přesně tak. A ještě tady jedna otázka. Názor na Czech Rocket League. Czech Rocket League je dobrá, hlavně pro nás, jakožto příprava na hlavní top gaminga Grunex na mistrovství České republiky. Takže za tuhle možnost děkujem, za tuhle přípravu. Jako určitě je něco zlepšovat, ale je to dobrý. Snažíme se dělat co nejvíc, no. Jsme rádi, toho času je nějak málo a... jsme rádi, že se k nám hlásí kvalitní hráči jako jste vy. Myslím teďka kompletně jakoby vás konkrétně jako Ignis, ale i celkově všechny hráče z Champions League, protože my jsme tady chtěli vytvořit něco pro celou komunitu, proto jsme rozdělili ty ligy na ten Classic, Masters, což jsme vlastně, kdybychom si nezahráli, tak jsme museli udělat Masters. A pak Champions League, něco, kde bude na co koukat, kde vlastně vy se stanete inspirací pro ty slabší hráče. A rád se stanu inspirací. Já moc krát děkuju za rozhovor, nebudeme to dlouho Já natávat. taky. Přejeme Děkuji. hodně úspěchů v Czech Rocket League Děkujem. a doufám, že se zase uvidíme někdy, nebo uslyšíme Já také. a uvidíme váš gameplay. Hodně štěstí do dalších zápasů. Takže Díky. ať se daří, ahoj. Děkuju za Ahoj, rozhovor. ahoj. Mějte se. Tak dámy a pánové, přátelé.